já jsem Vanessa, vítám vás u prvního videa a dnešní video bude ne pizza challenge ani něco, prostě 10 faktů o tom a 10 faktů o tom. Ne, počkat, prostě o Vánocích něco špatně a něco dobře. Jo, tak jo, jdeme na to. A můžeme se vrhnout na to. No, prvně bych jsem začala tím mínusem. Takže jako třeba na Vánocích je špatný, třeba když nevyjde počasí a když nebudou pod stromečkem žádný dárky. To je jedna věc. A druhá věc, to je takový prostě, že no prostě a ještě a za druhý, že nesmíme jíst celý den. Že nesmíme ani chodit, ani jíst. Nic prostě nesmí k nám kamarádi. A chápete to? A teďko bych jsem začala tím teď bych jsem začala tím plusem. Ahoj! Počkat, proč vás vůbec? No prostě se uvidíme až. No, můžeme jít na to. Takže já bych jsem začala ještě čtyřma věcma. Tak třeba na Vánocech je dobrýho, že budeme mít hodně dárků. Že vyjde počasí, že můžeme jíst. A že budeme mít stromeček. To je taky. No nic, příště se uvidíme, jestli mi dáte lajky, tak natáčíme ještě Vanessa prasečí pošta. A no, to by bylo všechno pro tohleto video, takže ahoj v dalším videu. Omilujem vás.